No, takže jsme zase na sněhu, divočáci dvě dneska. Je nás tady docela parta. Tak uvidíme, co dneska zažijem. Sněhu dost. Teplota minus 3, takže to bude parádní den. Takže jo, takže dáváme i první lajnu, ale já už jsem teďka, no, já už jsem na jedné noze. Zase, protože kořeny, kamermy. Já jsem si měnil baterku, já jsem si nedal rukavice, tak už to všichni ujeli. Já naštěvuju brejle a jedem. Ty zavladil, tak jeďte, on vás to. No drž se jich, ale drž se jich. Už ti ujeli, vole. Já to může Máry, to by mohl jít. No ne, ale Mára si je nechal ujet, vole. Tak tady jsme byli, tady jsme byli. Pěkně mi to podjelo teď. A už jsou všichni asi v luftu, ty vole. Ty vole. Tady už bez šlápnutí to nedám, tyho. Co pak? Stoj, jo. Leží tam. Mizelá Mára. Já nemusím ani jezdit, vole. Takhle zbyt mi, že se to baví. Oši, tak se uklidíme. No jo. No ty dobu já, vole. Hele, tam taky sněží. Ty vole. Tady se nedá jet. Au. Au.
Jo, jsme trošku za sněhuláky. Úplně nezapínal kameru, jsem na to zapomněl. Nějakého sračkama. Ajajaj, dal mě se rozjet tady. Jajajajaj, co pak to tady máme? Co to tady máme? Hobluj, hobluj, viď, a pak mi tady leží v trase. Jo, to jsme minule se tomu vyhli. Jedeš tu, Máro? Ne. Já jsem dneska tak marný, že já dneska budu rád, když to si jdu. No, Láďa to má najetý, no. Ale měl jsem tady, jsem měl ve očích smrt. Takže můžem. Já teď nechám brýle na rukávu, ať to dobře vidím, vole ten kámen. Co je Radek, vole? No jo, tady zastavil Mára minule taky. Ty vole, Radku, ty vole. Tak co to je? Už jsi zase... Pojď, to dáš. No a už zase stoupáme někam na trail. Ale bomba. Pár pádů máme všichni do měkkýho, do sněhu. Konečně máme pořádného gajda, takže nebloudíme. Ty vole, ať si opravíte brzdy, ty vole, to je rachu. To je klakson, vole. A on tady je docela v tempu teda. A je tady smog teda. Ty se je to na kámen. No, takže jde do Mára. Tak a už. A nech to je. Krásně si jede, hele, hop. A je tam.
Hop. A druhý. Bacha jede, bacha jede. Už nás dojalo. Ten. Vyčistili jsme mu lajnu. Jede. Tyva, to bylo přímě rávkem na ten dopad. Jo, ale já ho vždycky jaký trafí. Tyva, jsou... To je tady je to drop, Tome, jo? Je tam drop? Už je drop, drop? Drop, jo. Asi. No a jdeš se mnou? No já tě napočím právě. Nice. Ty jsi tady nenarodil, kusí. Sledoval jsem zendu před sebou. Jo. Jedeš, no protože jsem tě chtěl mít v záběru přece. Ale on si nadhodil nějak to zadní, jo. No to je... Jak to vypadá? Dobrý? Jo, takhle začapá, jo? No, kdybych se udržel na tom, tak bych to dal. Nesmíš jančit, jo. Tady máme Máru. Wow, tyhle, tam už to vypadalo, že jede mimo Hranu. Bylo rychlej, rychlej. Tam už to vypadalo, že si skočí vedle lávky. Tam už to vypadalo, že pojede do strany. Tak jede Tomáš. Pohodu. Bavní, zábavní část tady. Trialovka na lávce. Někde Vláďa, ten je místní, takže to má najetý. To je na pohodu. Jede David. Taky pohoda. Já jo! Já se e-bikeům nebráním. To jsem větví do hlavy. Zapíchal se mi vidle a už jsem šel na řídítka.
on mi zastaví. Jsou divočáci. Parta divočáků na sněhu. Je to zábava. Zkusím to, no. Nesmím se prostě bát a rozsypat, no. Ahoj, Vláďa. Aha, tak poslední úsek mám. Poslední úsek a měl jsem to obětý. Teď jsem z toho vyběhl já, ty vole. Ale už mi zbýval jenom ten konec. Už bych to měl. Poslední úsek tam byl, no. Jo. No, občas si musím šlápnout, no. Ty vole. Dobrá klouzaňka pro mě. Mám ho, mám to. Dobře já. Dobře já. To je většině hodně vystrčený. Jako? No, nevím, jsi tam teď zastavil trošku. No já jsem si zbrzdil jenom. Oni tam budou asi počasí úplně rychle. Skalka! Krásná. Aha, Tomáš se mi dal toho postavil. Sněhulák, no. Takový převys jenom. Ty vole, koukat, ta skála vypadá v tom sněhu hrozivě, ty vole, já si na ní vůbec nevěřím dneska. Takováhle skalka, to je pro mě zatím největší výzva. Jednou jsem jí sjel, ale bylo sucho. Takhle ve sněhu se prostě bojím, no. Vláďa, místní domorodec, tak ten to má na pohodu. Ty jo, škrci. Tak byl trošku převodníček, ale dal to, no. No, tak možná díky tomu, že jsi plastový, ne? Tak hej, Tome, ať vás nebrzdím. No, no, tak víš, mě znáš. Já tak všude slejzám. Už jedu k kopenku. Tam zepředu ozývají nějaký zvuky, tak si říkám, co se to tam asi děje. Ty vole, kořen, ok, na přední kolo.
jsem si zarazil sedátko, jak minule Tomáš. Au! Au! Napík jsem se na sedátko. Au! Jau! Au! Když se člověk bojí, tak jdu za sedlo. Pak chvíle někde spadne. Ty vole, napík jsem si sedlo do podbříšku. Au. Ty vole, mi to tam ale pálí a bolí. To mě vždycky rozhodí lehký drcnutí. Toho sedátko až břišet, nebo spíš pod břišet. Jo. To se nemělo, to jinak jsem spadnul na té lávce. Ty vole. No, stoupá, kam jsme u auta. Takže tím to asi dneska zabalíme a zase někdy. Čau.